Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si uděláme testovací jízdu na tomhle tom nádherném stroji Mukuta 8+. Pojďme na věc. Úplně na začátek mám pro vás základní parametry. Dva motory s nominálním výkonem 600 W, k tomu všemu špičkový výkon 2400 W. Plné či pevné 8-palcové pneumatiky s extrémně komfortním a plně nastavitelným odpružením. Já musím říct, že ten zadek mám tak moc měkký, že občas jdu na doraz, takže bych si ho měl asi na příští jízdu trošičku přitáhnout. Jo, ale je tady imbus, máte v balení velký klíč, takže si to opravdu naštelujete tak, jak potřebujete. Echtovní. Vysoká, široká řídítka, jsou skládací, středový velký displej, cool ovládání. A co především, tato koloběžka má dva nabíjecí porty a k tomu výjímatelnou baterii, ze které navíc můžete udělat obří powerbanku. Řada z vás se ptala už u Mukuty 9+, jestli ta baterie má nějakou cenu, jestli se dá koupit. ELS Moto je na skladě, dneska jsem na to koukal. A víte upřímně, tato baterka má podle mě hodnotu třeba takových 15 000, 10 ať nežeru. Oni ji prodávají za nějakých 6-7 tisíc, což jim přijde vážně dobrý. Baterie má 48 V a 15,6 Ah a my si dneska dáme čistokrevnou první jízdu, jaký znáte. Jedem. Musím říct, že Mukuta 8+, patří k tomu snad nejhezčímu, na čem jsem kdy jezdil, co jsem kdy viděl. To podsvícení je z mého pohledu naprosto geniální. Design, kdy se míchá černá s mědí, je prostě naprostá bomba, jako fakt super. Tak já si nadám svoje špičkové rukavice z Lidlu. Jsem dával na Apple skupinu, když jsem si loni koupil ty Apple Watch Ultra fotku, někdo mi tam psal, ty jsi dobrý, máš hodinky za 25 tisíc a rukavice za 100. Říkám, jo jasně, protože takhle jsem si ušetřil na hodinky. Takže mám tam parkovací režim, naklikám si tam režim Race, vezmu za plyn a jedeme. Tato koloběžka se vyznačuje takovým lehkým bzučením při jízdě a přijde mi vážně vtipné. Hele, pojďme tady na komfort. Tak, mám pro vás dvě věci. Za prvé, ta plná kola vydávají určité nepříjemné zvuky, což můžete slyšet, a jejich nevýhodou je to, že ty mikrovibrace mohou roztřást některé věci na koloběžce, takže zkrátka jednoduše je to slyšet. Na druhou stranu si dovolím ale tvrdit, že tato koloběžka je to až absurdně nejkomfortnější stroj na plných gumách, na kterých jsem kdy jezdil. Tady ten komfort, já netvrdím, že to je jakože špička, ale je fakt dobrý. Reálně musím říct, že spousta koloběžek, které jsou celoodpružené, mají nafukovací kola a nebyla tam na té cestě wow, tolik pohodlná jako Mukuta 8+. V téhle koloběžce se váže ještě jedna věc a to je to, že ty plné gumy mají jednu velkou nevýhodu. Oni mají jednu velkou výhodu a to je to, že zkrátka jednuše to nikdy nepíchnete. Prostě se to nedá píchnout, můžete do toho nabouchat hřebík, pak ho vyndáte a ta pneumatika bude stále fungovat. Jenže všechno má svoji cenu a cena tady za tu nezničitelnost takřka pneumatiky je taková, že máte samozřejmě horší komfort a co taky máte horší přilnavost. Ona ta přilnavost se nejvíc projeví právě u takhle silnější koloběžky, která má náho na předek, kdy wow, není potom problém hlavně na mokru s tou koloběžkou i předním kolem jako zahrabat. Tak každopádně chci říct, u takhle výkonné koloběžky dávejte si bacha v zatáčkách a podobně, když přidáváte plyn, jo, u takhle výkonné koloběžky s plnýma gumama, aby vám prostě neustřelil předek. Já tady mám dneska ještě docela mokrý silnice a vy si říkáte, hej Karotko, ty jeden blázne. Tahá to fakt pěkně. Ty jezdíš jako na koloběžce v mokru? Hele, a řeknu vám, že jo, protože ELS Moto píšou na webu, že tahle koloběžka má IPX6, myslím, což je protistříkající vodě z nějaký trysky pod nějakým úhlem po nějakou dobu. A dokonce mají ELS Moto na svém webu u tady té koloběžky video, jak to přímo Číňani testovali, že vlastně na tu koloběžku stříkali, nemůžu říkat ani z vapky, ani z hadice, takovou tlakovou vodu. A potom se podívali ke kontrolerům a bylo tam úplně sucho. Tak si říkám, OK, tak jako když to může dělat výrobce, tak proč bych se já na té koloběžce nemohl sakra projet. Je tam, koukám, nastavená z výroby trošičku ostřejší elektrická brza, to bych si určitě rád stlumil.
Každopádně, co teda musím říct v téhle mašiny, co mě jako fakt hodně baví, je tohle za mě osobně, je snad jako první vyloženě použitelná koloběžka, co se týče komfortu, co má plný gumy. Vset 8 Plus je tomu velice blízko, ale tohle je prostě ještě lepší. Ten podvozek je vážně nádherně měkoučky, fakt to jako umí parádně pružit. Rád bych zopakoval, že to je nastavitelný, takže pokud jste větší řízek, kterýmu se to líbí ta koloběžka, tak si to můžete samozřejmě přitvrdit a ta koloběžka s váma nebude dělat žádný harakiri, nepojedete na dorazech, normálně to bude prostě fungovat, což je geniální. Blinker si zapnu, krásně ho vidím i odsaď. Blbý je trošičku, že ta auta v protisměru to vůbec neviděla. Jo, ale ten podvozek je naprostá lahůdka. Ještě jednou si zmášnu blinker. Co mě trošičku pitomí je to, že ten blinker vlastně jako nejde vypnout. Jo, takže takhle odbočím z kruháče a pak mi to bliká celou dobu. Jo, ale ten podvozek je jako brutální. I třeba když se podívám na to rameno, jako no pořád se hejbe, pořád kopíruje tu vozovku naprosto dokonale. Tady schválně pojedu pomalu přes ty nerovnosti. Krásně se hejbe, fakt boží, fakt mě to jako baví. Tohle je naprostá paráda. Já se jako nemůžu toho, jak to říct, jako nabažit, jo. Fakt jako pecka. Mě trošičku láká zkusit tuhle tu jako polopolní cestu, nebo jak to jako nazvat. Hele, překvapivě, musím říct, že tady normálně funguje. Ono ty plný gumy, o kterých dneska bude jako skoro asi hlavní téma hovoru, oni mají prostě tu nevýhodu. Když je ta nerovnost menší, tak oni zkrátka jednoduše jí jako víc vám dají najevo. Jo? Když je malá, tak vám to víc dají najevo, protože zkrátka jednoduše víc klepnou. A kromě toho, že třeba ten komfort je horší, tak mají i nevýhodu v tom, že když ta guma se vrací zpátky na tu vozovku, tak ona tak jako řekněme klepne, čímž vydá zvuk. Jo? Takže proto vlastně ten komfort nejen jakože samotný jízdy, ale i ten jakože zvukovej je tady zkrátka jednoduše o něco horší. Pojďme zkusit maximálku. Ta je dle výrobce něco přes 40, myslím, že na volno bych to jelo 48, teď jedu 42. Si trošku přikrčíme, tak je to 42 pořád, takže to nemá vůbec žádný význam. Tak bacha na pejsky. Si očuchávají zadky, tak pohoda. Byly zaneprázdněný, doufám, že za mnou neběží, dobrý. A krásně si to svištím. Jo, takže maximálka s mýma cca 80 kg plus bagáž plus oblečení je přibližně nějakých těch 42 při plně nabité baterii. Jo, samozřejmě, když budete mít 100 kg, tak si myslím, že jako se zbývajíme o nějakých, řekněme, 35. Tak tady si dáme tady ten náš testovací výškrab nahoru. Jemně na plyn. Tady je výhoda, jak ta koloběžka má velice slušný výkon, kterým budu teď mluvit, je to, že vlastně vy můžete takhle do kopce, ten kopec, který je takhle špatný, vyjíždět vlastně pomalu. Nemusíte do něj vlítnout jako blázni, ale prostě k němu přijedete, zpomalíte si a v klidu, tím tou otočnou rukojetí, kdy se to dá hezký dávku a ten plyn, tak si ten kopec prostě vyjedete nahoru. Tak, pojďme se pobavit o samotném těle koloběžky. Řídítka jsou tady ve své podstatě skoro stejná jako na Mokutě 9, takže za mě osobně pochvala. Jsou hezky vysoko, jsou široká, z mého pohledu super. Ty ovladače na blinkry krásně, šoupátko, jo hele, zaznamená venkovní jízdu, to se hodí, budu mít odcvičeno dneska. Veškeré ty ovládací prvky jsou super, pípátko hezky dostupné, tady můžu koloběžku vypnout, kdybych potřeboval za jízdy, že jo. Jo, jako to mě jako fakticky hodně baví, design boží. Deck je samozřejmě menší ve stylu setu osmičky. Koloběžka je zkrátka jednoduše kompaktnější. I tak asi jako nemůžu vyloženě říct, že by se mi na tom stálo nějak jako na prdlačku. Jo, je to v podstatě jako docela dobrý. Ale samozřejmě potom by se to projevilo při delší jízdě. U Mokuty 8 už trošičku narážíme, přiznám se, při té jízdě na ty nabíjecí porty. Protože devítka, kde mi nevadí, že jsou na deku, je měla vyloženě uprostřed. Tady jsou trošičku roztažené. A tím pádem, pokud si tu nohu dám fakt jako dopředu, tak na ní prostě šlápnu. Jo, je pravda, že je potřeba na to myslet a nechám teda na vás, jak si to jako zhodnotíte. Tak co? Ty nemáš co dělat. Jo, jestli je to pro vás nevýhoda nebo ne. Samozřejmě, jestli máte nohu 48 a místo bot si kupujete krabice od bot, tak jako tahle koloběžka stejně asi nebude úplně pro vás. Tak, pojďme si vyjet tady hezky
je náš první z testovacích kopečků. Já se přiznám, že jezdím dneska trošičku opatrně kvůli těm gumám na tom mokru. Mám trošičku jako strach a je pravda, že i třeba tady potom na, wow, na té dlažbě to klouže. Tady ty kosky jsou hrozný hajzl. Tak, beru, přidám. Ale já mám normální místa, mám pocit, že mi ty gumirové podkluzou na tom povrchu. A jsem tu úplně na pohodu. Jakože na cajk. Vizen je fakt jako v topu. Jo, takže tě nabejcím kolik tomu asi tak. Ale na druhou stranu asi se musím přiznat, že když si to vezmu čistě objektivně dle dostupných dat, tak jsem zažil dvě koloběžky, co jsem zažil já osobně, kdy měli konektor na boku, co tak obvykle bývá, a majitel ho urazil. Nebo ohnul. Což je docela blbý, že jo? Protože oni to vyrábí z hliníku a je to měkký, jak pipínek prostě v 90 letech, že jo? Co si budem. Ale koloběžka má samozřejmě rekuperaci, takže z kopce hezky rekuperuje energie zpátky do baterky. Takže tomu tolik. Brzdy jsou tady úplně obyčejný, lankový, nejlevnější v podstatě skoro, co můžete najít. Ale za mě osobně, jako brzdí tak nějak normálně, když se teda nesklouznete jako já teďkon, že jo? Ale mě překvapilo, že ty brzdy se dobře ovládají, obě dvě ty páčky dojí příjemně. Všeobecně je to takové, jako řekněme, hodně na cajk. Nemám pocit, že to nějakým způsobem výrazně limitovalo, omezovalo nebo zlobilo. Prostě je to tak nějak asi za mě osobně naprosto v pořádku. Tak a blížíme se do zlatého finále náš testovací kopec. Jinak té baterie, k té za těch 6-7 tisíc, nevím, jestli jsem to řekl, ale ta baterie je jak pro osmičku, tak pro devítku. A můžete si jich samozřejmě koupit, kolik chcete, pak můžete jít na výlet s obrovským batohem a mít v něm vlastně jenom baterie. Tak, to už bych měl trošičku rychlejší, nájezdová rychlost, tak plný plyn a jedem. Uvidíme, co tady z koloběžky vymáčkneme. 34, 35, bum, 30. Hele, jako takhle, ono tam bylo 34, asi tak metr před měrným bodem a tak metr za měrným bodem to přeskočilo na 37. Nebyl tam ten jakože údaj uprostřed. A teď se přiznám, že trošičku jako špekuluju, co si o tom teda myslet. Já si myslím, že když ji napíšeme 36, tak to bude velmi férové. Jo, protože prostě ta koloběžka pořád zrychlovala, jen ten displej prostě přeskočil takhle hodně a přeskočil zrovna jako v ten moment, když, nebo jakoby, že jo, nezobrazoval rychlost v ten moment, když já jsem projížděl tím měrným bodem. Hop, hop. Takže takhle, Mukuta 8. Co je pozitivní, je, že třeba na rozdíl od Svetu 8 tolik nemlátí ten zadní blatník, avšak vzhledem k tomu, že je u plné pneumatiky, tak je pořád zkrátka jednoduše slyšet. Hele, ale jako taková malá jako kapesní raketa do města, mi to přeje strašlivě fajn. A navíc stojí nějakých 26-27 tisíc, což je hodně dobrá nabídka. Co na ní říkáte? Hoďte mi to do komentáře a příště možná zkusíme zjet i do lesa. Tak zase příště. Čau.